Já bych chtěl poděkovat všem 16 mužstvům za účast a skvělý sportovní výkon. Počasí nám přálo, doufám, že to bude příští rok také stejně. A bylo to již po 14., kdy se odehrál tento turnaj. Já myslím, že se patří poděkovat i všem pořadatelům a zdravotníkům a úplně všem, kteří se zasloužili za to, že tento turnaj se uskutečnil. A na závěr ještě jednou sportu zdar a díky za skvělé výkony.